Nestał si sabota. Ježiš, že ty písmenka, já vám je nedám pryč. Tam nevadí. Nedám mi ty trafy. Víc, tady. Nechce se mu dochodit. Ne. Uber hlavy. Krop. Místo žincí. Tak. A krásný. A nebo tak. To musí odsejtat. Tady se kruh. Krátkým kusem chod a bota. Povol mu trochu tu otěž tomu Dixovi. Povol mu to trošku. Tak. A člap. Krátký kubeny. Teď jí dosedla. Batu dolů, koleno tlač dolů. Nestoupej to nahoru. Ruce a krok. A hned bota. Hned vyšla. Krátký. Zastaví s rukou. Já ho budu dostat do kraje zpátky. Sedět! Ne rukou! Jako všichni prostě ty koně kragujete za hubu. O tomto ježdění není. Tak. Srovnej se. Tak, bota. A teď je po pítku do svalu. Hop. No, vidíš to? No, ten kuň je úplně na myšlenku. Tak, Jenny, sedí si do kroku, nech ho spoukno, ale už si ho udržu na té boži. No, ty si mě, pojď. Ruku, prostě, stav.